jsme včera na Radě kraje schvalovali návrh na rozdělení 5 milionů korun určených pro poskytovatele sociálních služeb z řad neziskových organizací. Je to v podstatě navázání na ten systém z minulých let, kdy poskytujeme dotace především na překlenutí úvodních měsíců v kalendářním roce do té doby, než budou rozděleny dotace z financí Ministerstva práce a sociálních věcí. To, co je na tom tématu zajímavé, a ono to souvisí vlastně s tím dvojím navýšením platů ve veřejném sektoru, který se dotkl i pracovníků v sociálních službách, tak je to, že se rozevírají nůžky mezi poskytovateli, zvláště mezi těmi, kteří mají svého zřizovatele, což jsou krajská a městská zařízení a neziskovkami a dalšími subjekty, které svého zřizovatele nemají. Tam, zatímco my a města dofinancováváme z našeho rozpočtu náklady na poskytování těch sociálních služeb, tak organizace, jako je třeba Domov u spasitele ve Frýdlantu, kde jsem minulý týden mohl být, tak toho zřizovatele nemají a nejsou schopni v podstatě ani reagovat na nárůst těch mest pro své pracovníky. To znamená, že teď dochází k paradoxní situaci, že z některých těchto zařízení odcházejí zaměstnanci do našich zařízení, kde je tam hladina odměňování nastavená o několik tisíc korun výš než v těch zařízení bez vlastních zřizovatelů. My jsme včera na Radě kraje diskutovali o tom, že pro zastavení rozevírání těch nůžek bude potřeba najít další finanční prostředky a vlastně vyhlásit další dotační výzvu, která by pomohla těm neziskovým poskytovatelům a poskytovatelům církví v příštím roce. Bavíme se zhruba o částce 10 milionů korun a já pevně věřím, že ji najdeme tak, aby v návrhu rozpočtu kraje na rok 2018 ta částka už byla zahrnuta. Myslím, že to je jenom začátek a že nás čeká diskuze o tom, jak upravit systém rozdělování finančních prostředků právě z těch státních dotací tak, aby ti poskytovatelé z řad neziskovek a dalších organizací bez zřizovatele při tom rozdělování těch finančních prostředků dostali pokryty ty náklady. Právě proto já jsem minulý týden i díky iniciativě předsedy sociálního výboru pana starosty Ramzera z Frýdlantu se sešel ve Frýdlantu ze zástupci poskytovatelů z řad neziskovek a vítám ten jejich návrh na to, aby kraj a asociace poskytovatelů sociálních služeb, respektive ta její krajská organizace tady v kraji, podepsali společné memorandum. Jeho součástí bude právě spolupráce na lepším nastavení těch parametrů toho dotačního fondu.